Krásný den, vážení diváci. Dovolte, abych dneska přivítal našeho hosta, paní Emu Kuby. A já hned na úvod o ní prozradím, že se věnuje systemickým konstelacím. A já vás teda vítám. Dobrý den. Dobrý den. Všechny vás zdravím. Pracuji tedy s rodinnými systemickými konstelacemi. Je to metoda Berta Hellingera a myslím, že o té metodě je dobré říct, že je filozofická a jednoduchá zároveň. Bert Hellinger totiž vystudoval filozofii, katolickou teologii, pedagogiku a byl dokonce 19 let i knězem. A proto tedy ta metoda má takovou větší hloubku. Byl o ní natočený turecký seriál, osmidílný, který můžete najít na internetu, protože ten seriál byl natočený moc pěkně. Jmenuje se Já jinak a ta metoda je tam právě zachycená v té své hloubce. Když řeknete systemická konstelace, tak někteří diváci určitě vědí, ale pro ty třeba, kteří vůbec netuší, mohla byste to osvětlit z vašeho pohledu, protože vy se tím vlastně profesionálně zabýváte, tak jak bychom to dokázali pojmenovat? Systemická je proto, že každý z nás je v systému. Každý z nás je článkem v tom systému a tím základním systémem, který máme všichni, tak je rodina. Naše rodina je naším základním systémem. A vlastně to, co žijeme my, tak se týká i té naší rodiny, protože jsme potomkem svých předků a něco z toho, co prožili oni, tak běží stále v nás. Jak jste se vlastně k takové metodě dostala? Máte tam nějaký osobní příběh v tom? Mám. Já jsem před lety se léčila z onkologické nemoci a tenkrát mi lékaři řekli, že to buď přežiju nebo ne. A to pro mě nebylo moc dobrý. A první lékařka řekla, že se domnívá, že je to věcí psychiky. Já jsem ale tenkrát nevěděla, co mám s tou psychikou dělat. No ale měla jsem štěstí. Dostala se mi do ruky kniha Candice B. Pert, Molekuly emocí. A ta byla celá o výzkumu buněčné biologie a byla o tom, že naše tělo je ovlivňováno emocemi, které cítíme na vědomé a nevědomé úrovni. Že to uzdravování probíhá v hlubší úrovni nás samých a že je potřeba najít ty nespracované, uložené, potlačené emoce a zbavit se jich, dostat je ven tím projevením těch emocí, se prý tělo uzdravuje a léčí. No a měla jsem to potvrzené nejenom u sebe, ale i ze svého okolí, protože jsem se potom setkala s mnoha dalšími lidmi, kteří byli nemocní. A taky jsem četla hodně knih o tom, jak se uzdravili lidi ze svých nemocí. A je teda potřeba i říct, že každý šel na to jinou cestou. A snad je to věcí té vůle, že vlastně se k tomu dostaneme. Je to vlastně, je to asi podle mě opravdu věc toho našeho nitra, že se k tomu dostaneme, anebo ne. Dokonce Freud a Jung říkali, že náš život celý je ovlivňován věcmi z našeho podvědomí. Když jste mluvila o té nemoci, tak to myslím, že je jako silné téma, protože myslím, že spousta lidí asi mnohdy začíná tu svoji nějakou cestu sebepoznání právě tím, že to třeba dojde až tak daleko k nějaké nemoci. Je to opravdu nutné? Jestli to je opravdu nutné k té nemoci dojít? Jestli třeba už z té svojí praxe nevidíte nějaké takové jako signály, které by se daly jako zachytit dřív, aby jsme tohle potom nemuseli takhle jako řešit? No, já jsem se touhle myšlenkou, to je jako zajímavá otázka, já jsem se touhle myšlenkou kdysi teda zabývala taky.
jestli skutečně, když začneme řešit to svoje nitro včas, tak je jako oba scénáře jsou podle mě možnost. Je možné, že když se začneme zabývat tím, co skutečně prožíváme na nejhlubší úrovni sebe sama, tak je možné, že vlastně to zastavíme včas a že se k té nemoci nepropracujeme. Ale i ten druhý scénář může být pravda. A to je to, že každému se stane to, co má. Protože všichni se přes své životní zkušenosti učíme. A proto je každá věc člověku šitá na míru. A každá věc je cesta k tomu poznání. A to si myslím, že tak může být. Jo. Ale já jsem se seznámila i s dalšíma metodama. Třeba s metodou cesta, a ta mi v životě hodně pomohla, protože jsem začala chápat to, že vždycky za každým problémem je to hlubší a naučila jsem se nacházet v sobě to hlubší. A dneska to používám pořád v terapeutických metodách, těch konzultacích, ale i v těch konstelacích. Obojím to používám, tenhle jednoduchý princip. A vlastně spojení těla a duše tady prostě je. Tenkrát, když si představíme, že 400 let před naším letopočtem řekl Platon, že největší chybou lékařů je, že se snaží léčit tělo, aniž by léčili duši, přitom tělo a duše jedno jsou a nelze je léčit odděleně. Čili rozpor mezi tělem a duší je pořád tou základní myšlenkou současné spirituality. A já si to představuji tak, že máme emoce, které vychází z té naší hmotné části a emoce, které se váží k té naší duchovní části. Čili na jednu stranu cítíme to, co potřebujeme k zachování života. A to je strach. Jo. Máme pud sebezáchovy, ten nás chrání. Máme své ego, které žije ve strachu a prožívá celou řadu strachů, které se vážou k lidem, k zajištění, k bezpečí, no, ke zdraví. Jo. A na druhé straně máme v sobě něco, to jsou myšlenky, které přijdou k nám. Je tady něco, co je nevysvětlitelné, co tady stejně cítíme celý život. Máme intuici. Je tady třeba nějaký vnitřní popud, který stojí za tím, že se do někoho zamilujeme. My dokážeme popsat chemické procesy, které jsou v těle, když se do někoho zamilujeme, ale proč se to stane, to nikdo neví. A nikdo neví, proč cítíme dojetí, když slyšíme krásnou hudbu, když se díváme na krásu. Jo, a i to, proč začneme cítit to dojetí a každý v jinou chvíli, tak to je taky vlastně jako nevysvětlitelné. No. Ale vlastně... Říkáte to moc krásně, jsem chtěl říct. Říkáte to moc krásně a vlastně nad tím hluboce přemýšlím, protože ten rozpor, jak to popisujete, mezi tím tělem a duší, předpokládám, že to bude asi, řekněme, takový klíčový prvek těch lidí, co za váma chodí, kterým pomáháte, že vlastně asi to začíná někde tady odsaď, jestli to můžete třeba takhle jako zkusit osvětlit, jak to vlastně funguje. Děkuju. Je to tak, že se učíme dávat tu svoji logiku a racionalitu stranou a vnímat to hlubší v sobě. Jo, takový jako základ si myslím, že tomu dal Sri Ramana Maharshi a o něm se píše, že prý je největším mudrcem všech dob. A to já jako nevím, jo. Ale setkala jsem se s tím, že tedy on učí, že máme dávat stranou myšlenky, které se vážou k minulosti, k budoucnosti, k sobě samému a pak se ocitneme v tom klidu mysli a v tom čistém bytí. Jo. Čili kdy jsem se kde narodila, kde jsem žila a tak. A i všechny lítosti a smutky. Jo. Protože lítost a smutek se vážou k minulosti a strach se váže vždycky k budoucnosti. Jo. Takže když dáváme pryč to a to a potom i to, co si myslím sama o sobě, a všechny své vize, plány a tak, tak potom v té mysli nezbývá vůbec nic. Je tam absolutně klidná mysl a stav toho čistého bytí. Jo. A tohle odstraňování svých myšlenek,
racionality, tak to je právě to, co se používá v těch terapeutických metodách, protože se potřebujeme dostat k tomu hlubšímu. Třeba lidi přijdou s tématem úspěchu. Jo? Zajímá je třeba úspěch v podnikání. Ale proč je zajímá? Protože on úspěch se rodí sám tím uplatňováním svého talentu. Jo? Ale když ho žádáme, když po něm toužíme, tak taky je něco hlubšího zatím. Jo? Protože úspěch většinou souvisí s tím, že potřebujeme lásku, přijetí, uznání, respekt. Tohle všechno sebou nese ten úspěch. No a třeba jestli jsme se cítili kdysi jako přehlížení, nedocenění, tak se tím třeba chceme nakrmit. Jo? Nebo jsme třeba zjistili, že vždycky, když nosíme jedničky, že nás všichni mají rádi. Jo? A tohle může být ten hlubší důvod, proč třeba toužíme po tom úspěchu. No a to hlubší se projevuje vlastně úplně vždycky ve všem. Jo? Pak třeba přijde muž na konzultaci, který třeba se ptá na to, proč se mu nedaří ve vztazích. A že třeba vztahy brzy končí, že nevychází dobře, že si nachází partnerky, který se k němu úplně nehodí a tak. A nebo že každá ho prostě opouští a neví proč. Jo? Ale to je tak, že my bychom se měli nejdříve podívat, proč ten vztah vzniknul. Co v tom vztahu hledáme, jak to bylo dřív doma, jakým způsobem nám projevovali lásku, jestli nám naslouchali. A z toho třeba i, jestli jsme se cítili jako děti osamělí. No a z toho, co jsme si vzali do toho vztahu, tak to určuje to, jaký ten vztah je. Čili když my se nejprve naučíme mít lásku k sobě, tak potom jsme připraveni milovat druhý lidi. Protože třeba si vemte, v hádce je třeba zraněné naše ego. Jo? A to třeba najednou uvidíme, že s takovýmhle chováním tě nemám ráda, s takovýmhle chováním tě mám ráda. To je ta podmíněná láska. Jo, takže vztahy ukazují to, co my sami nosíme k sobě. Takže my nejdříve musíme začít u sebe, najít lásku, soucit a porozumění k sobě a pak teprve jsme připraveni milovat druhý lidi a mít vztahy, kterými nekompenzujeme nějaké svoje vnitřní bolesti třeba. No. Jestli to můžu trošku parafrázovat, tak vlastně popisujete taky konflikt, ale tentokrát je mezi mnou a třeba tím vnějším okolím. To, co já prožívám a žiju uvnitř, to, tak jak já vidím svět a tím, jak mám pocit, že svět třeba vidí mě, nebo jak se to jako v tom okolí chová. Ano. No, zajímavé. A teď se zeptám, chci se právě zeptat k tomu, protože vy určitě pracujete jak ve skupinách, tak individuálně. Ano. Tak otázka je, já vlastně se teďka jako ptám za diváky. Jo. Mě zajímá, jestli existuje nějaký princip, kdy je lepší jít na individuální konzultaci a kdy je lepší jít třeba na skupinovou. Rozumím. Já si myslím, že je lepší obojí zkombinovat, protože vyřešit si svůj problém vnitřně může někdy trvat nějaký čas. Jo. A myslím si, že se to dá pochopit i z příkladů, který bych vám mohla svěřit, jo. Že jsou věci, které můžeme vyřešit na té individuální jako lekci, ale i na tom skupinovém sezení. Ale vlastně se můžeme dostat vždycky i ke stejnému výsledku. Jo. Jo. Třeba když přijdou lidi na individuální sezení, tak většinou začínáme úvodním dotazníkem a tak. A jedna z mnoha otázek je, jaký máte vztah s rodiči. A lidé řeknou, dobrý, tam nic neřeším, to je v pořádku. A já řeknu, tak mi řekněte 3 povahové vlastnosti matky a 3 vlastnosti otce. A najednou, když mají jenom takhle málo prostoru, tak najednou řeknou, generál, obětavá a já nevím, poctivá třeba. Jo. A co tohle znamená? Generál, to znamená něco, co kritizuju,
čeho se můžu bát ve svém životě, třeba u svého protějšku, kdy třeba jsem paralyzovaná, protože mi to připomíná matku a nefunguju. Obětavá znamená, že třeba dávám tomu větší jako hodnotu, že ten člověk, který je obětavý, tak mi může připadat morálně lepší a tím se s tím můžu spojovat. A nebo naopak můžu začít tu obětavost jako u druhých lidí nesnášet a hlavně, abych taková nebyla, chovat se sobecky, jo, třeba. Takže tohle jsou věci, které můžeme třeba nacházet v tom individuálním sezení, no ale potom se tomu můžeme vystavit na tom skupinovým. Mně se zdá, že podívat se do dětství je vždycky vlastně základ a tím bychom mohli začít. A Klemens Kuby jednou vtipně pověděl, že na šťastné dětství není nikdy pozdě. To znamená, že v každém věku si můžeme vyřešit vnitřně to svoje dětství, abychom v něm všechno přijali, nic neodsuzovali a nekritizovali. A nemusíme si k tomu promluvit s druhými lidmi a nemusíme chtít, aby se omluvili, aby uznali svoje chyby. To už je zase všechno věc toho našeho ega. Jo. Ale v těch systemických konstelacích tedy jde hodně o to, že neseme v sobě věci nejenom ze sebe, ze své zkušenosti, ze svého dětství, ale neseme v sobě i věci ze svého rodu, který dokážeme dědit. Protože jestliže můžeme po dědečkovi zdědit talent na kreslení a po babičce migrénu, tak v sobě neseme mnoho jejich vnitřních prožitků a bolestí. Z generace na generaci si předáváme informace ze svého rodu. No, takže dědíme nemoci, talenty, schopnosti a tohle celé. Mluvíte o tom moc hezky a já bych se zastavil u těch rodičů, protože mám takový jako pocit, a opravte mě, jestli to tak není, ale asi pro spoustu lidí, když vůbec se vydá za terapeutem, jako jste vy, tak asi rodiče budou mnohdy, řekněme, klíčové téma? Je to startovní téma? Bývá to takhle časté? Bývá. Bývá to téma vlastně časté. Ono je teda jako pravda, že ke mně chodí lidi, kteří už mají různě dlouhou dobu za sebou. Jo, takže ke mně může přijít jak prostě slečna, která je teprve na samém začátku té své jako práce se svým nitrem, ale stejně tak ke mně přijde třeba i šamanka, jo, která už je velice daleko. No a já tedy mám vlastně už, já nevím, jak bych to řekla, mám vlastně připravená různá cvičení, otázky, vizualizace, představy, aby jsme objevovali to hlubší a vlastně vždycky podle té situace vytáhnu to, co je zrovna potřeba. Takže každý se dostane tam, kam potřebuje, protože objeví se věci v té hloubce, kterou je klient připravený si sám zpracovat. No, takže se šamankou můžeme začít rovnou hlubokýma cvičeníma Berta Hellingera. No a s tím, kde na začátku začínáme jednoduchými otázkami, jak jsem říkala, třeba vztah s matkou otcem. Já jsem zrovna teďka si říkal, že se vás zeptám, jestli byste mohla třeba sdílet nějaké úplně triviální, jednoduché cvičení, co by diváci, co se na nás dívají, si mohli třeba jako vyzkoušet. Protože to, co jste říkala k těm rodičům, tak to je jako moc zajímavé říct si tyhle ty věci. A jestli je třeba ještě něco, co bychom si mohli takhle jako sami každý zkusit doma? Jo, určitě. Určitě celá řada cvičení. Jedno z nich třeba může být, představte si třeba fotku sebe ve 3 letech, jo? Když jste ještě nechodili do školy. A každý máme, já nevím, určitý počet teda fotek, jo? Ale z té paměti si každý vytáhne jenom jednu a to není náhoda. Takže potom se ptáme, co je okolo vás. Jak jste se cítili? Jestli jsou tam rodiče, jestli jsou tam jenom vy sami a hračky? A co to pro vás znamená? Jestli se cítíte v lásce, v bezpečí, anebo osamělí?
Jo, potom je ten začátek, druhá fotka je, když jdete do školy v těch 7 letech, kdy si začínáme vytvářet tu představu o vnějším světě, protože do té doby nemáme vlastní názor a všechno přejímáme přes rodiče. A třetí je třeba, když odmaturujete a jste na prahu svého života, tak máte určitý plány a tak. Takže v tom vidíte, jak se ten váš život vyvíjel a zbližujete se s tím, kdo tedy jste. No, další třeba, já jsem to řekla hodně jako zkráceně, ale záleží vlastně vždycky, kam s tím cvičením směřuju. A když to mám říct obecně, tak já vlastně potom můžete nastavit si zrcadlo tomu, jak to je dnes. Třeba jste tenkrát něco chtěli od života, pak se to všelijak schumelilo a dneska jste na nějakém místě, kde jste vůbec ani nechtěli být, ani neměli být. No a takže takhle si to můžete vnitřně řešit. Nebo třeba to řešení rodičů, na které jste se ptal před chvílí, tak můžeme si udělat i cvičení doma, takže se uvolníme, uklidníme, vypneme mobily a tak a uděláme si prostě fakt prostor pro sebe. Zavřete oči a teď si představíte mámu. Jo, a díváte se jí do očí a necháte to na sebe působit třeba 5 minut, 10 minut. Jo, a nejdříve třeba si ji prohlížíte, pak se může spustit nějaký výčitky, obviňování a tak. No a nakonec to může skončit tím promiň, jo, obětím. Jo. A nebo, takže to je ten pohled do očí, já tomu říkám cvičení tváří v tvář otce matce, otci matce. Vlastně to někdy můžu použít i v konstelacích, někdy se stane, že to i tam vytáhnu a řeknu třeba tak, a teď jenom se dívej do očí a vlastně o ničem nemluv. Jo. Ale ještě bych vám chtěla teda říct, že k tomuhle tématu, k tomu bezvýhradnému přijetí těch svých rodičů, že Bert Hellinger v knize Láska ducha psal někde na straně 83 asi, tak on psal takový rituál přijetí otce a matky, jo? Že si vnitřně nebo nahlas si odříkáte. Milá maminko, ty jediná si pro mě ta správná. Děkuji ti za dar života, beru to od tebe celé, s tím, co to stálo tebe, s tím, co to stojí mně. Z tohoto daru udělám něco pro radost sobě i tobě a budu-li smět, tak ten dar předám dál. To znamená dětem. Protože, ale proč to udělat? Jo, ten motiv je důležitý, protože představte si, že třeba přijde na konzultaci muž, jak jsem říkala, že se mu nedaří ve vztazích, ani vlastně v práci. Pak se ukáže, že má celou řadu chronických nemocí, oslabenou imunitu. Pak se ukáže, že jednoho rodiče kritizuje, druhýho odmítá, že s nima nemá vůbec žádný vztah. Jak může mít vztah k sobě, když nemá vztah k rodičům? Jak může být jeho život zdravý, když je v něm vlastně všechno nemocný? Já mlčím, protože to je fakt jako hluboké, to co říkáte. To je síla. Mimochodem, teď jsem si představoval svoje rodiče a já vřele doporučuji divákům, aby si potom klidně opakovaně pustili a zkusili si v klidu, protože mě to jako velmi... Hned mě to zavedlo vlastně do těch myšlenek a do těch vizualizací. Moc, moc děkujeme mimochodem, že jste to tady takhle jako zpřístupnila. A víte, co mě hned napadlo? Já jsem se vlastně zabýval tím, jestli... že vnímám ty konstelace, jak je popisujete, jako velmi univerzální nástroj. Že vlastně asi ten rozsah, s čím mohou pomoci, je vlastně, že ta plejáda je obrovská. Ano. A tak chtěl bych se zeptat na to, jestli to takhle vnímám vlastně správně a zároveň bych se chtěl zeptat, jestli je nějaké rozhodnutí v nás, kdy máme pocit, že bychom ty konstelace chtěli vyzkoušet. Jestli je třeba nějaká příprava, nebo jestli prostě takhle můžeme jako z fleku přijít a tak. Můžete přijít z fleku, ale jestli si pustíte ten turecký seriál, tak to nevydržíte a budete chtít to zažít.
Víte, co mě na tom fascinuje, že o takovéhle vlastně spirituální duchovní věci to natočí jako Turci. Že přece já vím, jenom... já vím. Je to mě krása. To taky fascinuje. No. Ale možná, že máme plno předsudků, že si myslíme, že ten národ je takový a ten národ je takový a tenhle národ je duchovní a můžou to natočit jenom Indové a tak. Takže já to tak nechávám. Ono je to opravdu udělané jako hodně, hodně jako pěkně a hodně jako hluboko. Jo. A je tedy pravda, že v těch konstelacích jako i sama pořád něco objevuju. Jo. Že ten proces toho objevování, jako si myslím, že může být klidně i na celý jako život, že se dostáváme do větších a větších hloubek. Když bych dala jenom příklad, představte si, že třeba řeknete, člověk udělal něco špatného a tomu nikdy neodpustím. Po nějakém čase si řeknete, tak já mu to teda odpouštím, protože vím, že jinak to působí něco špatně v mých buňkách a já si přeci kvůli tomu nepřivodím nějakou nemoc. No jo, a když toho člověka potkáte na chodníku, tak si řeknete, já jsem ti teda odpustila, ale objímat se teda spolu v žádném případě nemusíme. Jo. To znamená, že to odpuštění neproběhlo v úrovni emoce, ale jenom v úrovni rozumu. A takhle se dostáváme čili do těch větších jako, hloubek. No a vlastně poznáváme v sobě otce, matku, babičky, dědečky a ten celý náš rod. Jo. Třeba v našem rodě se odehrávaly různé těžké věci. Třeba já jsem měla pradědečka, který to byla taková aristokratická rodina. Jo. On byl pak jako úspěšný, bohatý. Jo. S prababičkou měli krejčovský salon ve Vídni, takže dědeček byl Rakušan. A měli se moc dobře, měli spolu moji malou babičku tenkrát. No a ten dědeček odešel do první světové války a on tam zahynul, ale ne ve válce, ale v nemocnici na tyfus. A on psal dopisy svý ženě, ale psal dopisy do Ameriky svýmu bratrovi a říkal, bratře, prosím tě, kdybys mi poslal $5, mě by to moc pomohlo a zkvalitnilo by mi to život. No a pak další dopisy od toho pradědečka přestaly chodit. A ta prababička zůstala v 27 letech už navždycky sama, protože bylo pro ní morálně nemožné si nacházet nějaký jiný partnery a to nebylo vůbec možné. No a zůstali s tou babičkou a tak. No a to je třeba takový případ, kdy mě to bylo opravdu jako líto. Jo. Ale i to lítostí, kterou cítíme, se s těmi, jako k těm předkům, k těm událostem, tak se s tím jako spojujeme. Ale tohle nemáme dělat. Jo? Představte si, co sami chceme po našich potomcích. Chceme, aby ten život prožili v radosti a ve zdraví. Jasně, vypadá to, že chceme, aby se vdali, aby vystudovali, aby měli takovýho partnera, aby neměli špatného partnera, aby tohle. Ale se vším, co bude mimo naše představy, jsme schopní se smířit. Jenom chceme hlavně pro Boha, aby žili ve zdraví a v radosti. A to je to, co chtějí i ty naši předci, protože to je koloběh života, že my přijdeme na svět, máme potomky a zase odcházíme ze světa a to je v pořádku. My víme, že to tak musí být. My víme, že odejdeme. No ale ty potomci žijou to něco z nás žije tady pořád v těch dětech a to my chceme, aby to pokračovalo. No a ty těžké osudy, teda, jak jsem to říkala teďka, může se stát, že v každé rodině se stane něco a že to může být i tak, že ten člověk v minulosti je třeba vystavený tak silnému strachu anebo tak velké ztrátě a je to pro ně tak velká hrozba, kterou nedokáže unést. A jestliže se dostaneme do takovéhle situace, je to pro nás traumatizující, tak v tu chvíli se spustí obranný mechanismus a ono se to, co nedokážeme unést a zpracovat v nás, zapouzdří a zůstává to. To znamená, že naše osobnost se pak rozštěpí na tu
část přežití, na tu část traumatizovanou, na tu část zdravou. No a vždycky v určitých chvílích v tom životě se může to nevyřešené spustit. Můžeme mít potom pocit rozpolcenosti, nemůžeme zakořenit, můžeme mít depresivní stavy, může se dostavovat kolaps, můžeme se dostávat do hlubokých životních krizí. A jestli se to odehrálo v minulosti v našem rodě, tak vlastně tohle může působit i v nás, v našem životě a může nás to oslabovat. Navíc, co prožíváme my, předáváme dál našim dětem. To znamená, že naši děti dobře cítí, co cítíme my. Oni to ví. Děti ví, jestliže jsme zranění a neseme v sobě své bolesti. Děti mají obrovskou potřebu bezpečí a jestliže my sami máme hodně co dělat sami se sebou, tak potom ty děti u nás to bezpečí nemají. Třeba přišla, tenkrát to nebyla ani konstelace, ale konzultace, přišla paní, že by potřebovala se zblížit se svojí dospělou dcerou a že ta dcera prostě je vůči ní chladná a že radši k muži, k dědečkovi, než k ní. Jo. A ona to nechápala. Teď jsem přece svým dětem obětovala celé dětství. Teď já jsem pro děti dýchala, teď já všechno pro děti. A teď mám tohle, jak to, že mě ta dcera nechce? No a takže jsme udělali individuální, takovou konstelaci jenom v té individuálním to sezení. No a tam se ukázalo, že té klientce v dětství chyběla máma, protože byla velice těžce nemocná a prostě musela o ní klientka pečovat a nevědělo se, jak to s tou, jestli se máma udrží naživu. No a ta klientka nedostala pocit bezpečí v dětství. Čili celý život to bezpečí hledá. Je velice nestabilní, no a tím pádem ta dcera k ní nemůže. No a je mnoho takových podobných příkladů. Přijde na konstelace žena, která zase má problémy s muži. Proč jí každý vztah brzy skončí za 5 let a proč jí ty vztahy tak ubližují a zraňují? A ona se potom ptá, co pak já to jako chci, co pak já, jako je to ve mně, že já vždycky se najdu takovýho muže, který se takhle ke mně chová. No ale co když to je jinak? Co když jsme taky postavili konstelaci, bylo to o tom, klientka řekla, můj vztah s muži určitě je ovlivněný vztahem mě a otce, protože naši se brzy rozvedli, otec odešel a to mě určitě, to bude určitě ono. Jo. Ale to je tak, že vlastně do všeho se snažíme pouštět rozum a vysvětlovat si to. Jo. A když potom postavíme konstelaci, tak se ukáže, že konflikt není na straně matky, není na straně otce, ale je na straně malého dítěte, které se bojí o život. Tenkrát zatím stálo těžké těhotenství klientky, matky, jo, a hrozil potrat a tak, ale ten původ toho problému nikdy nemůže být na straně malého dítěte. Jo. Takže to se táhlo z toho života matky a vlastně zatím mohly být třeba tenkrát ty těžké úděly žen. No a ty si předávali to tak. A konstelace mají ještě tu schopnost, že dokážou tu situaci léčit. Takže my se na tu situaci podíváme, prožijeme si ji a řekneme si vlastně, co bylo těžkého u vás. Jo? U vás, u mých předků. Tak to necháváme u vás. S úctou a láskou děkujeme jako za ten dar života a za všechno, ale to, co jste prožili, necháváme u vás a už to dál neneseme. Nechceme to dál nést a takže jim to jako takovýmhle nějakým rituálem odevzdáváme. A třeba na ty konstelace chodí i sourozenci. Jo. A ne, že by chodili spolu, jo, protože všechno je to v tom našem nitru a jak si to my vyřídíme, tak potom se to ukazuje i vedle nás. Jo. Že ty sourozenci, ty třeba, proč nemáme k sobě cestu? Jo? A ty příběhy jsou tak podobný, jo? Že buď to těžké osudy, anebo tragédie v rodině. A ty sourozenci neustále pozorují to těžké, co se stalo. A přes to těžké, co se stalo, nemůžou k sobě. To jsou konstelace. No, já to fakt jako poslouchám úplně se zatajeným dechem.
Jak popisujete ty příběhy, že já myslím, že tohle je pro diváky úžasné si navnímat, že myslím, že se spousta lidí v tom najde, v těch svých příbězích. A víte, co jsem měl pocit, jestli bychom zrovna do tohle neměli ještě říct, že určitě to má nějaké happy endy z vaší praxe. Ano. Takže takové ty okamžité vyléčení anebo pochopení a procitnutí a že lidem je líp, tak něco takového, jestli byste mohla sdílet z vaší dílny. No, skutečně jo, je to tak, že vlastně přichází teda opravdu jako ty aha momenty, jo. A jako třeba i ten aha moment, opravdu vlastně ve všech životních situacích třeba si uvědomíte, že prožíváte zbytečně moc velkou lítost. Jo, a že to je vaše, protože každou situaci dva lidi budou prožívat různě. A to znamená, že třeba si uvědomíte, že opravdu přistupujete s tou lítostí úplně jako ke všemu. No a to je posilující. Posilující je to, že začneme v tom životě vidět souvislosti těch svých věcí, že začneme vnímat víc to, ten svůj vnitřní hlas, to svoje vnitřní vedení, že začneme vnímat, že vždycky to řešení každé věci najdeme jako v sobě. A tím můžeme do života dostávat hodně jako nadhledu. Mm-hmm. Ten nadhled to je to, co nám pomáhá a co nám dává sílu. Protože ve své podstatě, co všichni hledáme v tom životě? Jo, přes všechno, co chceme, přes všechno, o co usilujeme, hledáme dobrý pocit v sobě. Takže všichni se někdy v životě můžeme cítit osamělí, oddělení od lásky, oddělení od hojnosti, oddělení od lidí, od bezpečí. Jo. A tohle je základní, ta podstata pocitu oddělenosti, jak to popisoval Bert Hellinger, že vnímáme svět, že jsem já a to venku. Ale tak to není. My nikdy nestojíme sami. Vždycky jsme v tom celku. Vlastně i všechny náhody v našem životě se odehrávají v souhře s celkem. Když se sami podíváte do svého života, jo? Když jste otěhotněli, když jste potkali životního partnera, když jste dostali práci, všechno je vedeno těma náhodama. A to je právě proto, že ta duchovní podstata, že ta podstata člověka je duchovní. Jak se říká, jsem tím, z čeho pocházím a tam se vracím. Takže člověk pochází z člověka a jaká je podstata člověka? Je to tělo? Může to být tělo? Totiž na těle v podstatě není nic živého. Jo? Žádná část. Ale ty naše myšlenky a pocity, to je energie a to je to živé v nás. Takže to je trvalé, stále. Takže to, co patří tělu, končí s tělem. Takže když myšlenky, racionalita a tohle, to vytváří mozek a to patří tělu. Takže když v noci usneme, tak tohle je vypnutý, ale to naše nevědomí pracuje stále. Totiž se nikdy nedá vypnout. A proto můžeme říct, že to pokračuje i s tělem, protože to je stále a trvalé. Já bych ještě řekla, co jednou v roce asi 1950, když se dostal Sri Ramana Maharshi na konec svých dnů, tak ho jeho žáci prosili, aby ještě neodcházel, aby zůstal. No a on v těch posledních chvílích svého života říkal, ale vždyť já přece nikam neodcházím, vždyť kam bych mohl jít. No a to mi připadalo hodně jako zajímavý. No. Čili hmota se vrací hmotě a ta naše energie splyne s prostorem, s vědomím. A v tom vědomí je všechno vytvářeno. V tom vědomí je vytvořeno, kdy jsme přišli na svět, kdy odejdeme a to celé mezi tím. No. To je úžasné. Já jsem si říkal, že možná by bylo úplně nejjednodušší, kdyby, pokud nás slyší teďka celé rodiny, že by za váma přišly celé rodiny najednou, že by se to vyřešilo všechno najednou. Vždycky je to ale o tom našem nitru. To není nikdy o té celé rodině. To je právě
na tom. No, nemyslel jsem takovou tu věc, jako že když přijde za váma někdo a řeší rodiče, no, a nachází tam jako v tom okolí různé vztahy, že by přišli jako zrovna všichni najednou. A všichni by se tam vzájemně pořešili. Oni, to by, to je jako moc zajímavý, ale to si myslím, že by se nestalo vůbec nic, protože všechno si to neseme uvnitř my sami, jo. My sami si v sobě neseme vztah k otce, k otci, k matce. To znamená, že jediný, kdo to může vyřešit, jsem já sám. Nikdy to není v tom, že si promluvíme a druhý uznají chybu a omluví se. To je taková jako dětinská představa a takhle to nefunguje. Vlastně ve všem je potřeba hledat ten svůj vnitřní klid. Třeba měli jsme klientku, která si na konstelaci stěžovala na manžela. Ale ten problém není v tom manželovi, i když se to tak jeví. Problém je v tom, že my bychom měli mít rádi ty druhý lidi bezvýhradně. A když ukazujeme na ně, tak proč to tak je? Jo? Protože hledat lásku a soucit v sobě a otočit se k dobru, otočit se k tomu svýmu dobru. Jo? A vlastně neukazovat na druhý lidi. Vlastně každá situace je nám tady připravená na míru. Celý život se učíme. Jsme vystaveni strachu, abychom našli odvahu. Ztrácíme, abychom se učili nelpět. Jsme učeni pokoře. Vždycky, když někoho odsuzujeme, obvinujeme. Nebo sami, co odsuzujeme, stejně nakonec uděláme. Takže jak se říká, v tom životě nedostaneme to, co chceme, ale dostaneme, co potřebujeme, abychom nakonec sami v sobě objevili to nejlepší. Protože s čím celý život bojujeme? Celý život, ten jediný boj vedeme vlastně sami se sebou. Je to vlastně, ten zápas se odehrává jenom v našem nitru. A je to vždycky zápas dobra se zlem, čili jediný boj vedeme v podstatě sami se sebou. Mně se až chce říct, že tohle je jako úžasný závěr. Jo. Aby jsme si tohle vlastně všichni uvědomili, že tohleto poznání nás může vlastně přivést k vám a že to má vlastně řešení. A mně přijde, že je prostě úžasný, jak to popisujete, že to má nějaké řešení a že lze spoustu věcí tímhle způsobem opravdu jako posunout ve svém životě tak, aby jsme to štěstí skutečně mohli najít uvnitř. Mně se líbilo, jak to vyjádřil Eduard Tomáš. To by se možná hodilo nakonec. Vlastně Eduard Tomáš řekl, že není trvalého štěstí v žádném z předmětů tohoto světa, není ani v druhých lidech, je v nás. Takhle to pověděl. Já bych řekla, že v každém člověku je kus dobra a takhle bychom se měli dívat na druhé lidi s tím soucitem, porozuměním, v každé situaci hledat tu informaci, co se mám naučit. No a to dobro, které je v nás, tak to je ta duchovní podstata člověka. Tak jste slyšeli, vážení diváci. Emma Kuby to nádherně ukončila. Já moc děkuju za nás všechny, za rozhovor. A moc děkuji. Přeju taky vám na té cestě, jestli to můžu nazvat úspěchy, ale spoustu spokojených lidí, které takhle hezky provázíte. No, on na duchovní úrovni vlastně není ani úspěch, ani neúspěch. To, co žijeme, tak to je ta naše životní cesta a mise naší duše. Tak hodně štěstí. Děkujeme. A lásky. Mějte se krásně. Taky se mějte krásně. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou.